Nebo se hlásí. Tady jste. Nepověděl, jak že to nejde. Takhle nová ruka. Ne. Už stačí. Se poškrávat na dlaní. Teď tady můžete vidět monitor. Tady písmenko N, O, C. N spadlo? Nespadlo. Jenom si to Tady můžete vidět paní učitelku. A tady můžete vidět tato stavba. Báro, Já se nefotím, já jsem přišla o ruku. V bitvě. Na Bílé hoře.